23. květen patřil v Josefově hasičům. Slavnostní program k oslavě 90. výročí založení místního dobrovolného sboru zahájili ranní mší v kostele. Vzpomněli na své dřívější kolegy a také posvětili prapor se svatým Floriánem, patronem všech hasičů. Po obřadu se vydali na místní hřbitov uctít památku předešlých generací květinovým věncem. Už tady ale začalo drobně pršet a původně plánovaný venkovní program, včetně schůze pod zeleným, museli organizátoři přesunout do kulturního domu. Dolní Bojanovice a Prušánky měli předvést požární útok jako požárního sportu, bohužel počasí zastínilo. Rohatec měl ukázat historii, to je ta koňská ruční stíkačka, kde měli ukázku, jak se vlastně tehdy to probíhalo, když se svolávala dědina. Ručně vlastně čerpali vodu. Moravská Nová Ves, kde se obnovila činnost, tak jsme požádali, cvičili tam s dětmi, tak nám tady měli předvázat požární útok jako děti. Navíc bonus dojeli tady ty kluci z toho klubu a ukázat tu vojenskou techniku. Jedná se o Tatru 813, raketomet RM 70 Grad. Vlastně je to ruský systém, který byl modernizován nebo upraven pro české podmínky, kdy vlastně si veze jednu sadu raket navíc, takže místo 40 veze 80 raket. A je to postavené na podvozku Tatry už jenom kvůli průchodnosti terénem. Sbor dobrovolných hasičů založili v Josefově v roce 1925. V některých obdobích vše dobře fungovalo a členů bylo dost. Jindy naopak musela přijít pomoc zvenčí. 8. února byl založený zdejší hasičský sbor a jeho tradice se koluje až do dnešní 90. oslav i přes různé potíže, které tu vznikly v průběhu, ať už to byla druhá světová válka, nebo potom úbytek členů v důsledku přestárlé členské základny. V roce 1987 tady bývalí funkcionáři položili funkce a sekli s tím, a tak to tu bylo 9 roků v nečinnosti až do roku 1996, kdy jsme teda s bývalým starostou obce panem Hradilem došel, že má tady 16 mladých lidí a že by potřeboval, aby je někdo vedl. Obnovil jsem tu činnost tady s tímto kolektivem. Starosta hasičů pochází z Dolních Bojanovic. K pobavení přidal také úsměvnou historku o tom, proč on sám se hasičem stal. Já jsem byl malý za pár 5 lety a já jsem zapaloval i mrvel koňom, krávám, prostě já jsem byl palič na toto. Ale otec už si nevěděl se mnou rady a bývalý funkcionář v Dolní Bohdanovicích stál otcovi na Birmůvce a řekl, že ať mě dá do hasiča, že mě vycepuju. Na sobotní oslavy pozvali josefovští hasiči také přes polní kolegy. V odpoledním průvodu se postupně představili například sbory z Mikulčic, Dolních Bojanovic, Prušánek, Rohatce nebo Velkých Pavlovic. Nejmladšími účastníky byly děti z Moravské Nové Vsi. Dřív naplnili hasiči v Josefově 2 družstva. Dnes je jen jedno a schází se 2krát v měsíci. Momentálně má základna v Josefově 23 členů. V kolektivu jsou hasiči kolem 35 až 40 let. K zajištění činnosti v budoucnu chtějí sbor omladit a přilákat nové členy.